A teď bych vám já, Jan Werich, chtěl rád popřát veselé Vánoce, a to tak, abych ani já, ani vy, abychom neupadli do sentimentality vánoční. Kdyby to bylo v mé moci, já bych byl rád, kdybych mohl dát všem lidem na světě po stromeček škatuli, prázdnou škatuli, kterou kdyby otevřeli, tak by se museli smát, že tam nic není. A smáli by se, protože já věřím, že když se lidi smějou, tak nemají čas mít na sebe vztek a nemají čas se prát. Aspoň jeden den.